Jo? Tak já vás všechny vítám. Já jsem Pavel Švejda a měl bych vám tady vás seznámit nebo předvíst si tady nějaký techniky ohledně ne výroby sněhu, ale práce se sněhem na několik druhů. Takže asi začal. Vzal jsem si sem sebou materiály, které jsou běžně dostupné a za ty roky už naschromážděný. A že bychom si ke každému něco řekli a pak, že bychom si ukázali, co se s tím vlastně dá dělat. Takže já nevím, já začnu asi model Schneider od firmy Noch. Má to fungovat jako posyp. Detail. Jako posyp, je to, na můj vkus je to trošku hrubší. Já jsem zapomněl to podstatný. Jako na úplně jemný sníh se to, připadá mi to hrubý, ale když tak nasypeme, předvedeme. Měl, že bez brýlí to moc nepůjde. Jo, čili v podstatě, jestli to můžeme zabrat, já nevím, jestli to na tom je dost dobře vidět, že to není úplně nejjemnější, jak by to mělo být pro takový jemný prašan třeba, nebo jo, že je to přece jenom trošku hrubý. Takže to je, a budeme s tím potom dělat, takže já to nechám, to je tenhle. Potom je, já to mám odsypaný tady, jo, takže radši budeme dělat s tím menším. Pak je, v podstatě, tenhle šouvelec Snow, to je od firmy Deluxe. To je hodně dobrý materiál, hodí se na větší, já nevím, třeba závěje nebo schrnutý sníh z cesty k domku. A dají se z toho dělat i různý. Jo, on takhle vypadá v těch hrudkách, ale dá se to rozbít a ve spojení s lepidlem opravdu se z toho dají udělat hezký navrstvený sníh hromady. No a pak jenom najednou. Jo, takže to by byl tenhle, pak je. Pak je od Deluxu tahle sada. A ta sada v podstatě se stává zase jako ze sněžných vloček, když se na to podíváme, je to, já si myslím, že to je obdoba toho, co jsme tady měli to první, není to jemnější. Je to zase jako poměrně hrubý. K tomu je lepidlo, který já nepoužívám, a sice z toho důvodu, že to lepidlo nechává stopy. Ono v podstatě téměř nezasychá, takže se s tím dá pracovat jako díl, ale nechává lesklý stopy, čili když ten sníh se mi tam neudrží, tak potom je to vidět. A k tomu ještě prodávají vlastně jiskření, je v té sadě, ale dá se to koupit i zvlášť, aby ten sníh, jo, to je, mi to připadá jak nadrcený sklo, nevím přesně, co to je. A když se to smíchá, tak to opravdu jako jiskří a funguje. Takže to bychom si nechali taky venku. A pak je tady, což teda není už sada, nebo není to určený pro modeláře, ale používám to úplně nejradši, to je tenhle One Time. Je to v podstatě super lehký šlehaný tmel, bílej, neváží to vůbec nic. Není to drahý, vypadá to takhle. A dá se s tím dělat jednak jenom přímo s tím, anebo zase s lepidlem, anebo i s vodou funguje. Ten je dobrý, když si člověk potřebuje udělat nějaký naprosto hladký povrch, nějaký uhlazený sníh, sjíždí ze střechy nebo něco takového.
A to byl ten one time, to nebudu zavírat asi. Pak úplně nejlepší na posyp, bohužel teda momentálně nevím, jak ho sehnat, Italové dělají tady to effetto neve. Dělají to v takový sadě, jako když si představíte dvě nad sebou, spodní je lepidlo a vrchní je ten posyp. To lepidlo, má se s tím pracovat tak, že se smíchají ty dvě složky dohromady a mělo by to fungovat, mně to teda nefunguje, já tu spodní nepoužívám, tohle mám asi 10 let už. A tohle je absolutně nejlepší sníh, ve kterým je přímo jiskření už i. A je teda vysloveně, je to jemný. Čili na takový ten finální posyp toho, buď třeba lehkýho poprašku na stromech, anebo potom větší hromady sněhu, když teda chci, aby nahoře to vypadalo, jakože na to napad čerstvý prašan, tak tohle nemá chybu. Říkám, neumím teďka na těch jejich stránkách prostě, to figuruje tak, že se tam vyplní objednávka s tím, že oni se ozvou, no, takže zatím jako... A od roku 1415 se neozvali. Je to možný. Takže to by bylo tohle, pak teda, co se dá používat ještě poměrně taky dobře, tak to je obyčejný solamil, což je teda bramborový škrob. Když byste si to někdo kupoval, dejte si pozor, dělají kukuřičný škrob, ten se nedá použít, ten je žlutej. A nebo někdy to i smíchají dohromady. Takže to taky ne, jo. Čili čistý bramborový škrob. A to mám, myslím, tady zase odsypaný. Zase teda trošku... Ten má v podstatě nevýhodu v tom, že musí se lepit samozřejmě a na tekutý lepidlo a když se toho lepidla dá moc, tak on má tendenci se rozpíjet, rozpouštět. Takže se to musí, když tak ještě, když to zaschne, třeba ještě dosypat jednou. Já ho používám hlavně ve spojení s tím one-timem, když z toho one-timu si udělám něco a chci, aby to bylo jako s popraškem sněhu, tak než zatuhne, tak to na něj nasypu. S tím, že ten one-time vlastně do něj přidávám trochu lepidla. To bylo asi všecko, jo a dá se, co se dá, když tak nahradit ještě prošetrný, tady to jiskření. Tak to je v podstatě kamenec, ten se prodává v pytlíkách, stojí to asi 14 korun. Vypadá to takhle. A buď se dá použít takhle, nebo normálně v moždíři, nebo ho nadrtit a zjemnit. A on to jiskření vyvolává taky. Musí se smíchat s něčím, protože sám o sobě, stejně jako tady tohleto jejich jiskření, tak má tendenci být takový, jestli to je vidět trošku, jakoby do kovovýho odlesku to má. Jo, čili použít to samotný je blbý, je to potom vidět. Tak. No a přišel bych teda... Jo, ještě vlastně to není všechno. Prosím? Jedlá soda, já jsem si to kdysi zkoušel, mně připadalo, že se rozpije strašně rychle. Že se rozpustí vlastně. No, že se, než to lepidlo vůbec zareaguje, tak že se to rozpustilo. Co tu ještě mám? Jo, pak tady ještě mám vlastně dva takové přípravky, to je zase od firmy Hudson Allen. Jedno je sníh. Ani to vysypávat nebudu, je to v podstatě stejný, jako jsme měli tady toho nocha, anebo vlastně tady ty sněžné vločky. Je to taky hrubý a je v tom teda už rovnou jiskření. A pak prodávají ještě druhou věc, to je ten slush. A ten v podstatě funguje tak, že když se smíchá, doporučuju s teplou vodou, já na to používám lepidlo, tak vlastně vznikne, já to tady možná mám, vzorku. Jo. Je takhle vlastně na tom, jestli to je vidět. To je vlastně ten slush smíchaný s vodou, tohle je s lepidlem a tady to je vlastně ten sníh zase nasypaný na lepidlo. Je to dobrý na takový, já nevím, zmrazky,
rozježděná cesta, zbyly tam někde kousky po stranách zmrzlýho ledu nebo vlastně sněhu s ledem, že na to se to používá. Tak, to by asi z těch materiálů bylo všechno. A skočil bych teda k tomu lepidlu. To je, nevím, je to zprohybaný teda, ale... On mi teďka kamarád přivez nový, takže ať to bude vidět. To je tenhle ten Scénix cement, je to od firmy Woodland Scénix. Přebaluje to Noch. Je to řídký lepidlo, víceméně na štětec, na stříkání. A je absolutně matný po uschnutí a de facto i zmizí. Je čirý, je matný, je fakt nejlepší, co jsem kdy měl. Namíchat třeba, někdo zkouší, já nevím, Herkules nebo dneska patek z lepidla, takový rozředit vodou, je to špatný, zůstává tam lesk, je to potom vidět a když vlastně člověk to tím rozprašovačem stříká třeba na strom, což si zkusíme, potom stromně to teče a uschne to, tak tohle tam po uschnutí není prostě, to zmizí. Ne, že bych tím dělal reklamu, ale blbě se to schání a hlavně jsem teda moc rád, že ho mám. Takže s tím budem dělat, já ho tady mám vlastně takhle už připravený, aby se to líp dávkovalo. Tak, takže to by bylo asi, chcete se někdo k těm materiálům na něco zeptat, než bychom... Já tady možná ještě nějaký vzorky mám. Ptejte se. No, třeba Pavle, tu už máš vyzkoušeno spoustu věcí, protože jsem nějaký roubo, nějaký pátek věnuješ, ale kdybys třeba mohl doporučit nějak pro začátečníky vyloženě, pro co hrát, no. Jo, kdyby to chtěl někdo vyzkoušet vyloženě poprvé, co by, aby třeba, nevím, finančně nevykrával cel a přesto jasně. To měl nějaký výsledný efekt, jestli mi rozumíš. Jasně, a co chceš dělat? Chceš dělat něco? Dejme tomu, dejme standardní situaci, rozblácená zimní cesta, plus sníh kolem. Máme tady, dojdeme k tomu. Dobře. Když by si chtěl dělat třeba, já nevím, tady mám nějaký vzorek, jestli to je sněhu, jakoby hromad sněhu je kyprej, dá se říct, nebo s popraškem, jsou v tom stopy. Použil jsem na to vlastně to lepidlo, o kterém jsme se bavili, namíchal jsem to s vantajmem, můžem si to předvíc zkusit. A když ten vantajm začne lehce zasychat, tak je to poprášený solamilem. A je to asi ta nejlevnější cesta, jo. Tohle se koupí za stovku. A ten koupíš normálně v těch bavobchodech, to řekl. Tohle je v podstatě ve všech bavobchodech, no. I různý balení dělají, teda dělají i větší, ale nemá cenu kupovat větší, vydrží to opravdu strašně dlouho. A hlavně, když s tím děláš, vyndej si trošku, dělej si bokem a hned to zavři. Hned bez přístupu vzduchu. Má tendenci udělat nahoře jakou krustu a je to škoda, no. Takže pro ty začátečníky asi tohle. A když by zase třeba si chtěl, já nevím, jenom poprašek na něčem, na stromě, na keřích, podzim, tak zase použil bych, nastříkal bych to tímhle, nebo natřel štětcem a buď teda ten vantajm, on se dá naředit, buď s lepidlem nebo s vodou a namíst štětcem třeba na větve, zase si to může ukázat, no a pak vlastně na to nasypat, chci šetřit, tak třeba ten solamil. Jo, ale bacha, nemí to zaplavený tím lepidlem, aby on to vlastně, aby on ten solamil do sebe nesežral, to lepidlo. No. Takže, to by bylo k těm materiálům. Ještě tady mám potom, vzal jsem sebou v podstatě tenhle water effect, což je přípravek na jednak na, když mám nalitou hladinu řeky, potoku, louže a chci vytvořit vlny, já to používám na dvě věci, jednak to používám na, když si udělám jakoby zamrzlou kalouš, tak v podstatě na ty ledové zmrazky, což uděláme, tadyhle jsem udělal takové jako já představu, jak by to mělo vypadat, ale myslím, že se nám to povede líp. Nevšímejte si té vody. Mně se srazil dvousložkový moc starý
licí materiál, takže ta voda není hezká, ale o tu teď vlastně tady nejde. Čili na tohle a potom na druhou věc, na rampouchy se to dá použít. Buď samozřejmě jednodušší, máme čirej rámeček, zbytky, vytáhneme si za tepla rampouchy, jaký chceme, to je jedna cesta, a druhá cesta teda je použít tohleto, tak si můžu dělat opravdu i průměry, jaký potřebuju, sestavy, ono to funguje, je to vlastně jakoby pořád gumový, takže se s tím dají dělat potom psí kusy. Za nějaký mrňavý pytlíky zrovna. Takže v podstatě princip je ten, že zase uděláme to, když budete mít zájem. V podstatě důležitý je mít pečící papír, že on je lehce mastnej. Na pečící papír si chytím cokoliv, já jsem si tam dal tyhle tyčinky a tohle lepidlo vlastně dám do injekční jehly, do stříkačky s jehlou a vytáhám si takhle ty rampouchy. Za 2-3 hodiny je to gumový. Jo, až to vlastně z toho sundám, to zkusím dát takhle nějak, jestli to bude lepší. No a když se mi nelíbí a zdají se mi ze spoda placatý, jak to leželo na tom pergamenu, no tak to prostě otočím a udělám to samý z druhé strany. Dá se to, opravdu se to chová jako guma, jo, čili dá se s tím dělat cokoliv. A dá se to přiřezat, upravit, čili to je vlastně druhý takový způsob využití tady toho water efektu. No, tak těm materiálům by to asi bylo všechno, takže zase, jestli se chcete na ty materiály na něco zeptat, protože pak bychom si teda asi něco teda z toho začali předvádět. Nikdo nic nemá? Ale z toho, by se z toho udělal třeba i tekoucí voda, třeba z bažníku? Z čeho myslíš? Z toho, co děláš ty rampouchy, kdyby se to nějak dalo, dá se to třeba natonovat? Dá se to dodatečně barvit, aha. Dá se to natonovat, ale to ukážu, z toho vlastně vodu neuděláš, to je takový bílý mlíko, aha, který zůstane gumový, jo, čili dobrý, se z toho dají udělat jakoby vlnky. Jako vytáhnout to z té stávající hladiny, to zvednout. No. Ale použít něco, jako že něco teče, to ne. No dá, po něčem bys to musel mít. Musel bys mít, já nevím, třeba vodopád, jako tenký čůrek. Tak buď by ti tak po skále, to se dá, to i mám v diorámě jedný. A nebo když bys to chtěl, jako vysloveně, že to teče vzduchem, tak bys to musel na nějakém podkladu, můžeme to zkusit, na nějakém podkladu na špejli, nebo houbit, musel by to být zase k tomu gumový. Dát si větší a prostě si to udělat, jo, a ono štětcem nebo párátkem špičatým si krásně dají udělat vlastně vodopád, jako jak přepadává, jo, pak to sloupneš z tohohle, nalepíš to na to a navohybáš to úplně, jak potřebuješ, to fakt je to guma, jo. To je jako taky bych řekl docela u nás neoceněný prostředek, no. Takže to je, já se ještě mrknu, jestli tady nějaký vzorek něčeho nemám, ale spíš asi bychom si to ukázali. Jo, tady vlastně mám výsledek, jak jsme se bavili na začátku o těch vločkách. Já jsem si to i popsal teda, jasný. No, domácí úkol od pana Chmelaře byl dlouhej teda. Tady vlastně je výsledek těch dvou vloček, to znamená jednak tady toho modelšné a toho těch druhých vloček od Deluxu, což je tohle, je to smíchaný zase s tím lepidlem od Nocha. Jo. Není ho tam moc, aby to dělal takovou jako krustu, řekl bych, je to takový firn zmrzlej prostě. Není to ideální sníh, když padá sníh, že jo, a na těch větvích prostě dělá takový to, co máme všichni rádi na Vánoce, a ono to není. Takže to vypadá takhle a to bude asi všecko. Já si vyndám teda něco. Tak s čím začneme? Co máš? Tohle mám na ty rampouchy potom. No, já
asi nechám. Je to lepší takhle s tím černým, nebo to? Ta zelená, co je lepší? Tohle. Ta černá. Jo. To je možná větší, jo. Tak. Takže já nevím, začneme asi teda s tímhle tím, to bude nejlepší. Jo, vlastně, no jo, ještě tady máme grify. No za ty roky to naskromáždíš. Rozumíš, ale to je ta cesta pokusu a omylu, jo. Ale kde to všude jako máš uložený? Jako co, tohle? No to všude kvanta. To je u nás, kdyby hořilo, jak mě zavřou. Že jo, no. Ale to musíš jim tolik, že to... No ne, to je přesně ta cesta, že někdo ti něco vychválí, ty to koupíš, jako je to skvělý a pak zjistíš, že to vlastně není ono, že jo? Tak ti takhle zbyde, něco rozdáš a aspoň takhle touhle cestou třeba nebudete to mít tak složitý a to. A tak je to, jsou to roky, viď? Jo, a vlastně tady máme, ještě jsem tady měl někde, tadyhle. Takže já začnu teda s tím on-timem asi, což bude nejvděčnější pro začátek. Takže zase jsou dvě varianty, mám ho, asi tady jsem blbý, jo. Hodím to tam, začneme třeba tu jednodušší cestu, obyčejnou vodu. Rozmícháme. No, teď jsem to udělal hodně řídký, takže musíme přidat. No, mrkle z kraje, abych to... No a... Je to pořád řídký a on za chvilku začne. S tou vodou je to, není to ono, ještě řeknu k tomu tvarování. Když to chcete úplně hladký, tak používejte něco takového, nebo PVC, cokoliv. Když to nechcete, což já nechci, tak používám dřevo. A to dřevo vlastně má tu výhodu, že se jednak ten tmel zatím táhne. A není to tak hladký, teď jsem to třeba přehnal, že tam té vody má moc, ale už tak se k tomu za chvíli vrátíme. Až to z toho, nebo to možná můžu zkusit z toho trochu vycucat. No. Což zase se dá, potom tím ušátkem se dá ta přebytečná voda, když to člověk má někde na něčem malým, tak se to z toho dá vytahat ven. Já nechám tohle teda chvíli. Je asi běže. Ještě tu máte jakoby velký koš, člověče. To jo? Ne, tak to hodí do toho, vy. Pytel jako pytel. Ale pozor na to, jde po tobě stěhku, jo? Abych měl tam vyhazovat věci. Jo, takhle. Ale jo, to je pohodlý. To bylo jednodušší vypáchnout, ale teď to uděláme teda obráceně, zase teda použiju tohle. Tohle mezi tím bude schnout. A že bychom to když tak rovnou už použili v praxi. A vemem teda, teďka použiju ten scénic cement, protože jednak si ho líp asi na dávku a jednak, že bychom to už rám tam zkusili. Nanášet. Jo, záleží na tom, kolik se tam toho dá. On ten tmel stuhne sám o sobě. Když se do něj přidá voda, stuhne taky sám o sobě, trvá mu to díl. Když se přidá to lepidlo, tak ta pevnost je daleko větší. A když jsem to měl tady třeba, já nevím, že tak to pošli, když si na to šáhnete, tak je to tvrdý jako sádra a jediný, co z toho teďka stáhneš dolů, je ten posyp toho solamilu, protože jsem ho si nezafixoval úplně, jo. Je lepší samozřejmě než ten solamil na ten jemný posyp je použít to od těch Italů teda, znamená tohleto efeto, protože to vlastně není,
jako na přírodní bázi a nerozpouští se to. To s tím lepidlem se to krásně spojí a zůstane to tam na věky. No. Takže tady vlastně to je druhej. Tady přikážu, a tady v tom žádný střední nemáš, tady máš jenom něco. V tomhle není nic. Jo, zase, teď mám, řekl bych, dobrou konzistenci. Nebyla by, ještě bych ji musel víc naředit, když to budu, což udělám za chvilku, když to budeme chtít nanášet tamhle třeba na větvičky. Zase vytvaruje se to do čehokoliv. Jakýkoliv tvar potřebuju. To jenom to ještě to. No. A vlastně můžu hnedka tady na to asi použít teda rovnou ten posyp, čili to mám silano. Jsem to strčil zase. Tadyhle. Jo, čili to je vlastně tenhle ten solamil, teďka použiju normálně na docedníku. Zapráší se to. A to šoupnu na oba. A tady bude asi vidět víc to rozpíjení, protože tam to bylo hodně vlhký. Tady už myslím, že to dostává tu správnou, ten správný tvar. Takže to je s tím, to je ta metoda, co se ptal ty, ta já nevím, nejjednodušší, nejlevnější, nejšetrnější, zapomněl jsem to zavřít. A tohle ještě ten matajn, když do toho si měla třeba stopy a takový podobný věci. Chvilinku to nechám a hned na ně jdem. Jo. Jo, chvilinku jenom, aby to zavadlo, ono, teď by se mi to lepilo na botičky. Mm-hmm. Můžem třeba vzít, když ho tady mám rovnou. Tady mám takový torzo stromečku z drátu. Moc jsem se s tím teda nemazal, jo, takže v podstatě je to jenom se teda přidat a si neuvědomil, že toho je víc. Tady to potřebuji mít teda trošku řičí. Zase jde to jenom s vodou, ale já radši dělám s tímhletím. No, a teď to tam něčím musíme dostat. Zjistíme, jestli to už půjde. Jo. Jakž tak šlo, takže v podstatě řeknu si, že tady chci mít teda větší nános toho sněhu, ještě to musí dát trochu. Že to nebude jenom jednoduchý nebo tenký poprašek, to pak zkusíme tamhle na tom druhém stromku. To asi nebudu dělat celý, aby jsme tady nebyli dlouho. By to být takový vlastně větší vrstva. Asi takhle jenom jednu stranu bude to stačit, nemusím dál. Co? Ideální štětec. Tak. Jaký jsou na to lepší? Nějaký syntetický štětec? Já na tohle používám to nejhorší, co doma najdu, jako co mi zbylo. Jo. Akorát, že asi spíš syntetika. Ale umej se to z toho dá. Jo, krásně. Nesmíš na to zapomenout třeba 2-3 hodiny, pak už ne.
právě, že to syntetiku si myslím, že z toho tak lepší nemějí. Určitě, určitě, no. Tohle to je nějaký spokar, nebo co to je? Víš, na takový ty... Není to na ty figurkářské záležitosti, no. Čepelka asi omyl, kdyby to viděl. Že bys vzal ty jeho špičkový štětce, no. Mihál, no. To by víš, a já jsem radostí. No, takže, já nevím, takhle prostě si myslím pro tu představu asi, že to stačí. No a teďka buď to nechám, protože je ten sníh, já nevím, už jednou povadnul, nebo potál a znova stuhnul, takže vlastně je takovej, a nebo si řeknu ne, napadal na něj čerstvý sníh, někde tady mám díru, takže se teda vemu, asi zase ten solamil uděláme. No a v podstatě se to tak prostě popráší, ten solamil za pár korun, takže se s tím nemusí moc šetřit. A ono to, teď to nebylo nějak extra řídký, čili takhle to tam zůstane a něco málo z toho teda potom, když to uschne, sfouknete, ale jinak si myslím, že pro ten by to stačilo. Jo. Takže to je tohle. A teda vemu tu. Co tady ještě máme? Co jsi to chtěl? Ty jsi chtěl ten terén, víš, nějaký? No. Jo, můžeš, no, ale ono, víš co, nech to chvilinku, ono jo, to bude teďka ještě asi spadávat, jo. Jo. To přece jenom chvíli zabere. Ne, to nejde, to nejde. To je znova se to rozpije. Prostě podrží to lepidlo, no, něco málo z toho jako půjde, že jo, vy sklepete po cestě, ale jako víceméně, jednak to veme i ten vantaj, přímo, protože na to nanášení se musí naředit buď vodou nebo tímhle, ale říkám, to lepidlo jako fakt je perfektní a veme to. Jo, nakonec tady na tom vzorku, co tady někde běhá, je vidět, ten je asi týden starý a je tam ta vrstvička je vidět. Až se vzorek vrátí, vlastně ne, my tady máme, hele, my můžeme skočit, tohle už bude zralý. Že v podstatě sfouknu to, nebo se dá potom, já nevím, takovým, jak jsou ty malý luxíky třeba na ten malý výkon, tak to z dálky, jo, samozřejmě. No ne, tak jako, víme všichni, že jo, co se stane. Pak se člověk na stránkách dobí, že úplnej debil, protože to tam neřekl. Takže teďka vlastně tady mám ještě hromadu krámů. Jo, čili... Ptal jsi se na stopy, tak tady jsou od Kalibre mělo kopita, vyrábělo, nevím, jak to s ním teďka je, ale ty kopita, takže k tomu budu potřebovat akorát ještě něco na čištění. Jo, takže ještě to není úplně teda, ještě by to chtělo trošku nechat, zatím to... A natíráš tu nožičku něčím? Ne, naopak, ne, vůbec ne, jakmile by se to navlhčilo, jak se to nalepí, blbě, nejde to na sucho, kartáček, hotovo, jo, a tohle je tam měkká, tohle je tvrdá, ale říkám, tady ještě ty stopy, není to úplně ideálně, to by bylo tak třeba za hoďku, ale to už tady nebudem, no. A nebo zase nenamočený kolečko od džípa, jo, stopa tam je, zase se to vyčistí, stopáš, můžu, dobrý. Takže to je tohle. To je stejně nový pásy? Prosím? Jasně. No, ten teda nemám s sebou žádné a ty jsou úplně nejlepší, protože je to velký, že jo, dobře se s tím dělá. A dobrý je třeba, já nevím, na kolečko, na něco si ten pás kousek natočit. Jo, a jet s ním vlastně, koulet ho, nedávat ho tam, ale koulet ho prostě potom, aby člověk měl často vždycky vyčistit, ale je potřeba fakt to nechat třeba hoďku ještě, jo. Tady tohle docela, co tady mám, dá se to použít ještě něco?
Kolik je? 12, 6. Už jo? Máš času dost? Moc času nemáme, hele, na to, co tady všechno mám. To je pravda. Budeš tohle ještě, kdybych to poslal? Ne, můžeš, no jasně. Můžeš, můžeš i toho, když tak jako bej ty rampouchy. Jo. Tohle běhalo? To víme, ne. No vidíš. Ještě máme něco na běhání. Ještě tamhle ten černý napřed. Počkej, to je něco mám a nevím co. Jo, jasně, to bude ještě na finálovku. No. Černý vepředu, ten taky neběhal. Jo, tadyhle ještě jsem dělal takový pokus, který teda mě moc neto, ale dal by se asi použít na, no teda je to takhle a takhle. Jak jsem mluvil tady o tom slaši, tak jsem zkoušel, co se s tím vlastně dá dělat, mimo to, že se to naředí s vodou nebo s lepidlem, a zkoušel jsem to naředit právě, nebo smíchat s tímhle water efektem. To je ten vršek, asi na nějaký špinavej, rozježděný a následně zmrzlej sníh by se to použít dalo. A tady dole, to už někde máte tenhle, to jsou zase teda ty vločky jakoby, a zase s tím scény k cementem, s tím lepidlem. Jo, takže čemu skočíme? No, ale začneme tímhle. Musím tohle akorát, on to strašně rychle nechá zasychat. Bohužel. Jo. Jo, takže tady vlastně bychom zkusili dodělat tohle. Jak bys to chtěl tu cestu? Může být jedně válka, ale asi to udělat. Jo? Může být jako základ. Vlastně. Jo. Tak jo. Takže tady bych teda zkusil s tím water efektem. Bohužel výsledek neuvidíte definitivní, to je tohle. Protože to tuhne, já nevím, několik hodin a pak je to potřeba ještě dobarvit. Protože ono to zprůhlední, dobarvit, a to si všechno k tomu řekneme. Bych měl mít někde, možná tohle ještě funguje. No jo. Tohle bude. Ale těchto sněhových efekty všechny radši nechá do druhého dne třeba uschnout, než se s tím něco dalšího dělá. Určitě je to lepší. No, je to lepší akorát si hlídat tu dobu tuhnutí kvůli těm stopám třeba. Jo. Ne, tak závodku si říkal, závodníky na to, no, jako ideálně v tom něco. Podle, vždycky záleží na tom, jak moc to máš naředěný. No, dá se samozřejmě ta voda z toho odsát, jo, opatrně. Jo. Akorát nevím, dobrý, hele, teď ho jde až moc, včera se mu nechtělo. Takže v podstatě akorát, mám tu nejtlustší jehlu, co jsem sehnal, uří jsem jí špičku, aby ona, když je tam ta špička, tak se vlastně hodně víc ještě než tohle kroutí, to, co z toho člověk tlačí. A teď teda představa je, že je to louže, ta louže má zmrzlý okraje, vnitřek bude lesklej, led už na něm nebude, takže akorát bylo nějak moc vody. Takže vlastně akorát si to tam po tom okraji. Ano, to asi moc vidět není. To... Ne, to jo. Nebát se toho, slehne to minimálně o polovinu na výšku. Jo, tady si třeba řeknu, že to je víc. No,
takže to stačí, aby jsme zase nebyli dlouho. Ještě to použijeme za chvilku. No a teďka jde o to, jak moc to chci mít a co chci mít, čili buď se to dá štětcem, nebo párátkem, čímkoliv, jakoby natupovat, je to jedno. Záleží na tom, nebo si to udělám. Dobře, uděláme oboje, Ivane, uděláme na hrubo. Jo, s tím, že ten led je hrbolatej, ten nikdy není moc hladkej, mimo hokejový kluziště samozřejmě, ale tak tady se předpokládá, že tady se chodí, jezdí, takže to je hrbatý. Tak to prostě takhle rosto. Teď teda se mi zdá, že to je co? Že to je moc hladký. Tak zase, možná nejdřív to párátko asi. No, nebo to... Z toho jakoby vytahuje, že jo? Z toho... Funguje to tak, že víceméně se to na to lepí, takže se to jakoby tahá nahoru, no. Nevím, jestli to dobře vidíte, no, ale jsi tam takhle... Vidět. Jo, čili vlastně jde o to jenom to rozrušit, aby ten povrch byl... To. A když tohleto... Když tohleto stuhne, jako to mám tady, tak buď se mi to zdá, že toho je málo, nebo to je moc pravidelný, nevadí, udělám další vrstvu, a když to stuhne úplně všechno, tak najednou zjistím, že vlastně je to čirý. Takže pak jsem vlastně používal jsem tohle ne, ale tady mám v podstatě, je to úplně jedno, jakou akrylovou barvu, neskoušel jsem syntetiku, takže neumím říct, jestli by ta syntetika s tím neměla nějakou špatnou reakci, jo. Čili je to jedno, jestli jakákoliv akrylová barva, používal jsem, tohle je nějaká ta konfederační šedá, čili něco prostě šedýho, tohle je perlová šedá, bílou sebou nemám, no a víceméně jsem to natupoval nějaký zase starý štětec obyčejný, který já za to dám teda, jestli to bude jak lepší, jo, který teda má vlastně ustřižený konec, tupovat, utřít a aby ta barva prostě nebyla, aby to nebylo natřený, jo, aby to bylo opravdu jako to mělo různý, no, aby to bylo takhle natupovaný. To je suchý okamžitě, že jo, akrylka, takže jakmile to uschne, tak jsem opatrně na to zase nanes tohleto lepidílko a posypal jsem to v podstatě buď tím solamilem, anebo když teda se nám podaří sehnat tohle, tak to nemá chybu. No. Co chceš na cestu, ještě něco vážného? Stačí takhle jenom let, dobrý. Takže, nevím, to můžeme asi taky vejít. Je to teda čerstvý, když si na to někdo šáhnete, tak se to bude blbě dolů. Já teda využiju toho, že tady mám v tom nataženou tuhletu hmotu, kde jsem tady měl víčko, že bychom si ukázali jenom v rychlosti ty rampouchy, jestli máme čas. Vídáš to? Máme ještě. No. Kolik? 12.15. A ještě chvíli. Jo, takže moc nemáme. To bude teďka přestávka na oběd, ne? Teď je na oběd. Můžeme dál. Jo, čili cokoliv vlastně, ono to na tom právě tím, že je to navoskovaný, tak to na tom moc držet nechce, ale snad, no, vrcha. Musím dát takhle. Já se zeptám, jak bude tající sníh, jakoby, když to něj odtává, tak to dává nějaký lesk, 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 tající sníh, podniku. No, určitě pak pomocí laku, zkusíme. Jo, tady ono to snad bude držet, čili zase je to hrozně jednoduchý, primitivní, jde o ten poslední pohyb. Čili musím si to přidržet. No tak. Jo, čili udělat si tady nějaký ten základ. Vytáhnu si rampouch a na konci vlastně je potřeba škubnout, aby se udělala ta špička. Ještě tam možná to otoč trošku, ať je to líp vidět na tu kameru. Tak.
Otočím, ale nemůžu to dělat, no, tak to mám s tím problém. Bys si chtěl moc už. Jo. Je to tak, jak se našel jenom pod stole. A když to dám takhle, tak je to... No takhle jsem myslel. Jako jsem, jo? Hele, já to udělám, takhle se mi to dělá líp teda. Bude to? To je jedno, tak jo, zase, já, on to snad je vidět, teď prostě uděláme si větší. Jo, takže takhle. No a za pár hodin to bude suchý. A zprůhlední to. Zprůhlední to, tak jak to vidíte na tom vzorku. No a buď teda se mi to povedlo, se podívám. A nebo se mi to nepovedlo, že to bude z druhé strany placatý. Tak když to bude placatý, tak to sundám, otočím prostě a málo. No a vlastně to dotvaru jako, jo, zase někdy ten rampouch, když potřebuji dělat na skále, tak zase nemusím jít zezadu, že jo. Takže tím bychom asi využili tenhle water efekt, ten už asi na nic jiného potřeba nebude. Tak a teďka teda, no, to je asi zbytečný, že jo, tam to hotový běželo. Tadyhle mám takový základ, zase moc jsem se s tím netočili, má to být jakoby v zimě cesta, nějaký uschlý trávy, uschlý křoviny, čili jenom si na tom před ukázat, co by se dalo ještě, než se dostaneme tady k tomu, si nechám nakonec. Takže já nevím, v rychlosti, s čím. Nebo se dá, nebo ještě se dá vlastně, ještě se dá jedna věc a to se dá ten one time, to jsem vlastně zkoušel, takže to zkusíme, jak ono to jedno, jak to dopadne, ten one time smíchat s těma vločkama a tím se vlastně dosáhne určitý zrnitosti, ale zase tím, že to je jakoby větší vrstva, tak nevadí, že jsou ty vločky poměrně hrubý, jo. Jako netrouf bych si je třeba nasypat takhle na ten strom nahoru, když já mám ještě krajinu, no k tomu už se nedostanem. Jsem horší než křepelka. Jo, čili zase tohle, teď už teda, je potřeba ten, to je další, co jsem zapomněl říct, tohle to lepidlo poměrně rychle schne, a chce to hned si to zavírat, to jsem teď neudělal, takže jsme to musel propíchnout. Teď potřebujeme tu hmotu víceméně řičí. Jo, hned to chce prostě zavřít. Pro urychlení by to chtělo mít ty vzorky hotový dopředu, ne? No to nejde, no. Takže tohle jsem taky říkal, že se má hned zavřít, jo. Tak, to je, no, tak co člověk nedělá. No a teďka vlastně jsem si teda rozmíchal hmotu, to jste viděli tady z toho, dá se to udělat ještě obráceně, když teda vím, že to budu dělat, tak bych tu zeleninu tam napíchal až do toho sněhu, ale to jsem nemohl, že jo, protože byste neviděli, jak to tam nanáším, takže teď ji musím opatrně obejít. Protože jsem si řekl, že teda tady budu mít větší vrstvu toho sněhu, protože tam nikdo nejezdil, nikdo se tam nehrabal, nechodil. Schne to jako blázen, je tady moc velký teplo. Podaří okno. No, zmrzne sníh, viď? Jo, čili... Jenom pro rychlou... Je málo času, nebo mě to trvá moc dlouho, takhle to řekneme asi, no. Takže zase to asi nebudu dělat teda na celý, jenom aby byla určitá představa, než mi to dojde. A v tomhle případě to lepší, to je řičí, jo? Teď je lepší, že to je řičí, no, protože kdybych měl víc času, tak si s tím můžu hrát, já nevím, půl hodiny, hodinu, jakoukoliv vrstvu, ona opravdu tím, že je v tomto lepidlo, tak ten one time krásně stuhne. A bude to tak, jak ten vzorek tady běhal, je to fakt opravdu, jak kdyby to bylo sádrový potom. Ale teď už vlastně to bude zrnitější, když to stuhne, protože jsme do toho dali tyhle ty vločky, které jako já si myslím, že nechci je hanit, ale myslím si, že sami o sobě použití
pro mě nemají, ale v tom smíchání s tímhle zase jsou dobrý, protože to přece jenom jako určitou tu zrnitost v tom udělá. Což by třeba ten solamil neudělal, ten by se rozpustil na bílou vodu. Jo, to. No, já nevím, takhle třeba to tam to teď. Marcel říkal cestu, tak dejme tomu, že tady někde ještě nejel, takže tady bude trošku sněhu. Hrozný. Marcel, kam ještě, řekni si. Ještě na cestu. Vidíš tam? Dobrý. Řekněte, kdyby nebylo vidět. Tady už zase cesta není, tak tady to může být víc. Kdybychom se dostali na ten šouvelet tamhle. Ten bude pracnej. Spíš možná to vypadá, že to už asi poslední. To mi neříkej. Tohle už je hotový, hele. No. Takže dejme tomu takhle, není to ideální, slyšíte, že není čas. No a teďka teda... Tak, tak já to vyčistím, na to ale budu potřebovat, člověče. Pak vypláchnem teda. No a normálně bych to nechal, anebo to nechám, uděláme to jinak. Takhle není čas, honí nás čas, člověče, tady je takových věcí, hele, tady mám zeď, tamhle druhou, skálu, na to už nebude. Tady mám takový torzo stromků, který se mi moc nepovedl. Můžu takhle? Nevadí to? A tady jsem si teda do... Já nevím, od nějakého ženského pičifuku jsem si do toho dal tohleto lepidlo, jo. To je tady to. A teď to ale musím mít připravený. Není čas. Tohle byl jako počká. Jo, to má on vlastně. On má hlad. Ale to nejde o mě, to jde tady o pana kameramana, že ano. Máme sbírku. Mám připravený solamil, kdybych tohodle měl zásobu, použiju tohle, ale nemám, tak nepoužiju. A teďka teda, ale vy vám to tady člověče neto, musím nějak šikovně, abyste to viděli a zároveň, abych to tady nezasvinil. On přece jenom má, jo, a v podstatě naprosto blbost dorně, bude ti to tady lepit, protože si musel nový papír. Jo, protože tady není čas, tak jsme si řekli, že tenhle strom je jenom lehce zaprášený tím sněhem, no. Dobrý, no a teď už jenom zase to tady všechno zasviníme. Takže... Teď jde Jakub, tak to uklidí. Jo, tady není potřeba se toho bát, tam toho dát víc, protože něco si veme lepidlo, něco se z toho sfoukne. A můžeš pak počkat a třeba znovu to stříknout a znovu posunout? To bych se bál. Bál bych se, že to lepidlo na ten už jakoby zatuhlej solamil, že s ním bude udělat brikule. Jo, že teda to nebude... Takže to dělá vždycky radši na poprvý. Radši na poprvý. Já tě slyšel. Počkej venku. No, takže takhle vlastně asi... Není to všude, ale jak slyšíte, není čas, no. Určitě to bych to ničím nefixoval, akorát to nebezpečí, že prostě... Jo, ale nejde z toho nic takhle, takže jedině... Můžeš to. Takže to bychom měli, tenhle stromek, hele, teď to tady krásně opadlo, člověče. Takže už se asi nedostaneme k tomu. Jo, a ještě teda, když už teda jsme u toho, není to suchý, není to ideální teda chvíle, nicméně ještě vemu, tady si řeknu, že teda je tady nějaká tráva, je tam nějaký keřík, takže by taky stálo za to mít posněžený, že se na to možná něco drží. No, zase to. Mám to tady, takže... A teď bych to udělal tak, aby to nešlo teda na tu cestu. Kde to mít nechci. Jo, čili snažit se...
to dostat vysloveně jenom na ty stromečky a trávu, aby jsme získali takový ten pocit, já nevím, že je tam strašná zima, je to tam zmrzlý, nikdo komu se tam nechce, ale přece jenom něco rozjezdili a tak tam zůstala prostě ta zmrzlá hlína ještě, no. A jo, ono to přece to nebude držet, ne? Tam, kde nemáš lepidlo, tak tě to stejně nedrží, takže to tam, no, jasně, ale tím, že to cákáš a má to ten, jo, tak se může stát, že... No, takže to by byly asi teda tyhle ty jednoduchý posypy. A poslední, co tady mám, vydržíš? Ne, to je kolik je na kameru ještě? Na kazetě. No, 7 minut. Času. Tak jedem. Tohleto, o tom už jsme si povídali teda. To z toho, já to dám do tohohle, ať se to musíme to. Tohle je vlastně taková konzistence. Já už to mám strašně dlouho, čili je to takový jakoby scuclý. A tohle budu vlastně potřeba hodně. Tohle budu potřebovat hodně. Ty se na mě vždycky podíváš, jako jestli můžeš. Protože jsem úplně blbej, hele, já mám takovou krásnou lopatičku, rozumíš? Aby to šlo rychle. To máš si jaký dětský kuchyňky, ne? Houby, to je na koření z trhů. Budou velikonoční trhy, tam toho budou mít, hele. To je ideální na ty posypy. Já jsem zapomněl říct ještě, když tu louži, která tady někde běhá a potom potřebujeme ten okraj vlastně tím posypem, který tady byl, když potřebujeme ten okraj, potřebujeme si ho tím lepidlem a pak používám v podstatě takovýhle udělátko, někde to tady je, jako tyhle pipetky nebo co to je, a vlastně do toho si nasypu ten solamil a tím dostanu ten posyp jenom tam, kde chci, protože on má tu nevýhodu, on sice na tomhle se nepřilepí, ale ulpí. A jakmile se to z toho sundává, tak se to pak musí znova lakovat a nechává to tam takovej jakoby bílej jak mouka, jo? Takovej prostě bílej, nepříjemnej. No a teďka tohleto, to jsem říkal, že je dobrý na ty, já nevím, hromady a tak dále. No, je to dobrý ještě na takový kouzla, ale máme jen těch 7 minut, no. Zkusíme to. Tak to nebude na záznam, to je mimo záznam. Dobře. Bude mimo záznam. Smíchám to teda zase s tím scénic cementem. Málo. No tak. To je takový hutnější a fakt je to dobrý na ty velký hromady, akorát, že koukám, že to chlastá dneska jak blázen. Zase je tady fakt horko. No, tak já tam dám asi čověče vodu, protože to už je... Tam dal moc zase, co zblíží. Tady pokoj. To bude, no tak to nejzajímavější tam jí nebudeš, no potom. Tadyhle mám torzo nějaký zdi. Jsem si to měl připravovat, když mluvil Křepelka, vej. Jo, takže tohle je takový hutnější materiál, který úplně normálně nanesu na tu zeď a řeknu si, že tam toho napadlo hodně. Pak si to dotvaruju za chvilinku teda. A teďka mi jde o to, že někde tady mám, nemám, ale dám si. Já myslím, že jdeš koulec nebo tak. Přesně tak. Tenhle ten materiál vlastně se dá použít. Já jsem si nevzal žádnou formičku na to, což je lepší. Ale prostě a blbozdorně
si řeknu, že si z toho udělám sněhuláka. A ono to půjde. Akorát to bude chvíli trvat. Nevím, jestli bude mít všechny tři koule teda, když tak spěcháme. Zkrácenej, kde jde? Ještě, ale to je škoda, protože já mám i uhlí roky. Ale to bude sněhulák hobit. Mimo záznam. Tohle. Jo, dobře. To bude sněhulák hobit. Dobře, dobře, dobře. Sněhulák hobit. To moc, moc toho, moc mokrý. Takhle to teda opravdu nepůjde. Ale někde. Mám tady párátko seříznutý do čtverhranu, aby to potom... aby se to na něm netočilo. Což se teda točí stejně, protože to má moc řídký, ale... Je tady nějaký ten... Podložku? No, nějaký ten kus polystyrénu. Tadyhle. On teda, jsem chtěl ten modrý, ale... Jo, že první kouli, takže nemáme čas, tak to zkrátíme. První kouli, druhou kouli, třetí kouli. Takže představíme si teďka, že má všechny tři. Tadyhle má klobouček. Bohužel to nestíháme, tady jsem si z párátka udělal mrkev. Takže tady má nos teda. A ještě tady mám někde připravený nabarvený uhlíky, takže já si ho teď musím otočit, abych na to viděl. Nestresuje to. Zavři zvenku. Nestresuje a spad mi uhlík. Přesně tak. Jsou lidi, teda to je... To vidět v poslední. Já to samozřejmě, jo, aha. No a když si představíte, že má pod tím ještě dvě koule. Oba. A knoflíky. Bájo, bylo to krásné, bylo to perfektní. No, ale odhad jsem blbě čas, se omlouvám, protože... No, ono s tímhle tím, nechci být čepelka a pokračovat dál. S tímhle se dají fakt dělat věci, jo. Já se ti to pokusím co nejrychleji.